taky bych aspoň na to mohla. Já už se tím zpomálím, ne? Dneska jsou ty spojky nějaké nezbedné. A se to máme přes zub, jestli tam je pojistka. Ano, tak, teď už je to pořád půl. Ale ještě nám chybí jedna. A to je proudnice. Máme to dole. 37, 464, čas výsledný a čas na levo, na pravo, 37.